sakra. Hon na Werwolfa, třetí část. Moskva, Kreml. Ano. Ne. Logiku to samozřejmě má. Soudruhu komisaři, dovolte mi zahájit druhou část hry. Pokud nám nevyvrátí podezření, zatkneme ho. Máte moje svolení. Soudruhu, plukovníku, dovolte mi promluvit. Co pak máte, staršino? Jeď! Soudruhu, plukovníku, zmizel pošťák. Jak zmizel? No, prostě zmizel. Zmizel on i dopisy. Už před 2 dny. Proč jste to hned nenahlásil? Nechtěl jsem se ukvapit, soudruhu, plukovníku. Co kdyby třeba jen... Co jen? No, nikdy nevíte. Třeba se někde opil nebo onemocněl. Já vám to nahlásím a on se... Najednou objeví, vy mi hned dáte dudku nebo něco staršino? Horšího. No prostě nikde není. Všechno jsme prohledali. Nenašli jsme ani tašku, ani jeho. Slehla se po něm zem. Prošetříme to. Seřadit se oddíle. Oddíle seřadit. Oddíle, vyrovnat! Pozor! Oddíl je nastoupen dle vašeho rozkazu. Oddíle, slyš vojenský rozkaz. Rozkaz hlavního velení vojenské kontrarozvědky. Učinit opatření k likvidaci Adolfa Hitlera. Plán operace je přiložen. Co? Učinit opatření k likvidaci Adolfa Hitlera. Teď už chápu, proč byli zapotřebí. Odstřelovači. Pohov. A jak se k němu máme dostat? To je absolutně nereálné.
Já vás chápu. Ale o rozkazech se nediskutuje. Podle operativních údajů Hitler přijede do bunkru 23. září. Mezi vjezdem do bunkru a vchodem je krátká cestička. Tam na něj budou čekat jeho pobočníci. Podle údajů Hitler přijede do bunkru 23. září. Odkud na štábu vědí, že přijede 23. Semione Ipatijeviči, operativní údaje jsou páteří našeho velení. Máme plán připravený a odsouhlasený hlavním štábem. Soudruhu veliteli, vám nepřijde divné, že nás posílají dělat mapu, která už je hotová? Katuško, tahle mapa je velice přibližná. Nicméně k našemu úkolu zcela dostačující. Velmi přibližné jsou řadnice, ale... Místo výsadku a cesta přemístění objektu jsou celkem přesné, plus minus 100 metrů. Jestli se jim podaří proniknout do této zóny, odtud je reálný výstřel ostřelovače. Výstřel musí být ze vzdálenosti do 500 metrů. A jak se k němu máme dostat na 500 metrů? Semjerové, podívej se tamhle. To je ideální místo pro ostřelování. A druhý snajper může reagovat podle situace. Palba by měla jít ze dvou stran, aby se zvýšila pravděpodobnost zasažení. Takže jestli Hitler přijede na místo 23. září, jestli vystoupí z auta u vrat, jestli na něj bude čekat jeho osazenstvo a jestli naši ostřelovači zvládnou zaujmout pozici pro ostřelování... To je naprosto nereálné. Do 23. nám zbývá méně než 48 hodin. Máme málo času. A není tu příliš mnoho jestli? To ano, ale jestli všechna jestli výjdou, pak stačí jeden výstřel. Ano. Může vyřešit konec války. Mimochodem, a tenhle plán... Odsouhlasili. Vždyť sám mluvíte o konci války. Přečtěte si to. Rozumím. A tak použijí německé uniformy a doklady. Pronikneme za vnější obvod. Dále se dostaneme přes řeku, partizáni zatím odpoutají pozornost od naší skupiny. Tohle se bude dít v předvečer před příjezdem Hitlera, ale Němci naženou hodně vojáků vinické oblasti na odražení útoku partizánů a očištění území. To usnadní pohyb hlavní skupiny. Úkolem skupiny je proniknout do 3-kilometrové zóny. Přesně tak. Tam nakreslí mapu... A zařídí, aby s ní Lebeděv odešel k partizánu. A tenhle úkol nevylučuje ten první? Nevylučuje, Semione. Proč byste s námi jinak byl vy? Jak se dostaneme do 3-kilometrové zóny? Tak na to tu máme soudruha Gryšina. On nám ukáže cestu. Tam jsem mapu neměl. Tak tady je bunkr. My jsme utíkali na východ. Přibližně tady... Je 3-kilometrová zóna. Až na místě to ukážu přesněji. Po splnění úkolu mají odejít na vyznačené pozice. To je sem. Dobrý plán. Odcházíme. Odcházíme, kapitáne, podle situace. Všechno je jasné? Ano. Zdá se to být celkem reálný úkol.
Věnujte prosím pozornost tomuto vloženému papírku. Bez něj budete ve 3-kilometrové zóně rozstříleni, ale s ním máte pár minut k dobru. Já jsem profesor ANRB. Heinrich Zeidr. Zeidr, soudruhu majore. Zeidr. Zeidr, jo. Mm. Co je tady k smíchu? Promiňte. Soudruhu veliteli, vždycky jsem byl proti těmhle šarlatánům a teď jsem se stal jedním z nich. Tak co, profesore, jste připraven vést expedici? Sloužím profesoru Richthofenovi a jeho okouzlující asistence. Jo! Slovanská tvůrčí schopnost je nežádoucí, vzdělání je nebezpečné. Umějí počítat? Do stovky. Každý vzdělaný Rus je náš budoucí nepřítel, mein Führer. Soudružko, seržantko, mohu vám pomoct. Děkuji. Není to utažené? Mm-mm. Dobrý. Mhm. Pane generále, šifrovaná zpráva od Sedova. Dej mi. Odchod. Skupina Sedova začala plnit úkol. Je čas vhodit do hry další kost. Zavolej, jsou druhý generály. Všechny? Připrav zaměřovače a zařiď vnější sledování. Myslíte si, že Krtek má druhého radistu? Není to vyloučeno. Provedu. Tak tohle je ona, 20-kilometrová zóna. Odtud je možné se pohybovat buď vzduchem, nebo po zemi. Po celém obvodu jsou kontrolní stanoviště, dál jsou miny. A není tam jediné hluché místo. Tak jak ses odsud teda dostal? Nevím. Měl jsem štěstí. Měl jsi štěstí, šťastlivče. Jestěrov. Rozkaz. S Lebeděvem a Káťou půjdete k závoře, budete hrát divadlo. A pokud možno bez hluku. Já volmaj, generál. Ceminove, kdyby něco budeš je krýt. Když jinde se mnou. Mě je na mužce, Semjonové. Vynasnažím se. Poručíku, mohl byste nám pomoct? Ukažte mi doklady. To je profesor Richthofen z ANRB. Je tu na příkaz Führera. Profesor si vyvrknul nohu a auto jak na potvoru uvízlo v bažině. Ach, ty ruské lesy a bažiny. To jsou prostory.
Promiňte, profesore, musím o vašem příjezdu informovat nadřízené. Takže chviličku. Já, poručíku. Rychle! Ještě robe ke mně! Vemte patrony! Jdeme! Ježišmarja, lépe jdeme. Ano? Dělej! Jeď! Můžeme vstoupit? Pojďte dál a posaďte se. Soudruzi generálové, od dnešního dne přistupujeme k druhé části operace Hon na Werwolfa. Prosím. Tohle je náš hlavní cíl. Otázky? To je odsouhlasené. A proč si myslíte, že jsem tu já? Postupujte podle plánu. Rozkaz. Veliteli, Němci, co budeme dělat? Co budeme dělat? Usmívat se. Máme německou uniformu. Vinice, pevnost Werwolf. Zastav tady. Určitě už na nás přišli. Takže se to v tichosti asi neobejde. Tak projedeme hlasitě. Jednotko, připravte se k boji. Rozkaz. Opravdu se propadl do země? Uhlič, štáb rozvědky.
Osobně jsem si to ověřil. 2 dny ho nikdo neviděl. Příkaz, aby opustil určené místo, nedostal. Propustku mu nikdo nevydal a žádné auto ho do města nevezlo. Takže pošťák. Co by to všechno znamenalo? Co je to za cár papíru? Hlášení, soudruhu komisaři. Hlášení? Radiokontakt není zaznamenán. Vnější pozorování žádné výsledky nepřineslo. Soudruhu komisaři, nikdo z generálů, kteří dostali informaci o atentátu na Hitlera, se ani v nejmenším nepokusili sdělit tuto informaci Němcům. To znamená, že jste tedy nepochopili, kdo z vás je krtek. Ne, soudruhu. Vy sami byste měli jít před tribunál. Soudruhu komisaři. Co teď chcete dělat? Tady je seznam prvních opatření. Zase si hrajete s dedukcí? Já potřebuji výsledek. Jméno! Soudruhu komisaři, je čas na odlet. Už jdu. Soudruhu komisaři, do příjezdu Hitlera do hlavního stanu zbývá několik dní, možná, že... Dones rychle vodu! Vodu sem! Haste, haste! Co tam děláš? Pojď sem! Přines vodu, no tak rychle! Mějte sebou! Vodu, vodu! No tak hni se! Tak dělejte! Slyšíš? Haste to! Heidler. Donner, co se to tady děje? Kdo to udělal? Podle našich údajů věž rozstříleli z německého obrněného vozu, ve kterém seděli lidé oblečení v německých uniformách. Obrněný vůz byl odcizen z kontrolního stanoviště. Tam bylo 5 mrtvol. Donner, vzpomínáte si, že přijede Führer? Ano, pane korvetní kapitáne. Nemám mu to ohlásit a zadržet vlak? To ne, pane korvetní kapitáne. Do příjezdu Führera budou diverzanti zničeni. Do jednoho, pane. Podám hlášení. Ztratili jsme 3 lidi. Rusové utekli beze ztrát, pane. To jsou fakt profíci. Snaží se dostat k hlavnímu stanu. To znamená, že musí přejít přes řeku. Most? Ne. Na most si nerisknou jít. Tam jsou zesílené hlídky, budou ji chtít přeplavat. A moji lidé je už na druhém břehu očekávají. Mezi raketami je 5 minut. Máme šanci přeplavat. Tady je řeka úzká. Co když je to past? Ale nikdo tam není. Připravenému štěstí přeje. Přestaňte mluvit.
Odcházíme. Tak co jste zjistili? Přes řeku přeplovat nemůžeme. Nemůžeme. Zbývá teda most. Tam je to určitě plné nácku. Ve 23.00 by měli udělat partizáni rozruch na stanici a odpoutat pozornost Němcům. Do té doby musíme být u mostu. Kolik je hodin? 22.00. K mostu je to asi 8 kilometrů. No a co? Nemusíme to stihnout. Musíme to stihnout. Všechno je jasné. O splnění úkolů podat hlášení. Co je s pošťákem? Hledáme ho, soudruhu generále. Najdi mi ho. Provedu. Co ještě? Partizáni jsou na místě připraveni k úkolu. Do toho. Rozkaz. Takže takhle, ty a ty. Půjdete tam. Ostatní za mnou a rychle. Ještě metrů za mostem se skočíme. Stěpanoviči, co to bylo za radiogram? Kdyby nepřišel, tak byste se tady neplazili. Takže 3 to obejdou. 2 na věž a ty ke kulometu. 16 bude kryt. Jdeme tam, vyhodíme to do vzduchu a rychle odcházíme. Musíme udělat na téhle stanici pořádný rozruch. Jo. S Bohem.
Takže přece jen Zarický. Takže přeci jen Salov. Salov. On byl zodpovědný za spojení se Spojkou. Jděte tamhle a pročesejte les, chyťte je a zlikvidujte. Rychle, řekl jsem rychle. Kam jdete? Tam musíte jít. Slyšíte? Co je to tu za cirkus? Danere, co to tady vyvádíte? Partizáni, pane korvetní kapitáne, zapálili sklad pohonných hmot, stříleli po nás a pak ustoupili. Vy jste ale kreten, Danere. Jací partizáni? Jaký sklad? Ruští diverzanti míří k hlavnímu stanu v předvečer příjezdu Hitlera a vystahujete z hlídek část vojáků, aby běhali po lese. Co si pro boha myslíte? Takhle likvidujete nepřítele? Koukněte se na to! Na kolena! Je ti to jasný, ty hajzle? K čemu vám byl tenhle sklad? A dnes, řekni mu to! Víš co, jdi někam. Napálili vás, Danere, jak malé děcko. To byl zastírací manévr. Hajzel je. Ať se všichni vrátí na své pozice. Zesilte hlídky. Rusy najděte a zneškodněte. Je vám to všechno jasné? Provedu, pane korvetní kapitáne. Čekejte tady. Vstaňte. Plukovníku Zotove, obviňuji vás ze zrady. Zdravíčko, soudruhu generále, čekal jsem vás. Věděl jsem, že přijdete a proč přijdete. Posaďte se. Nejen vy máte analytické myšlení. Nejsem zrádce a mohu to dokázat. Tak jsem s tím. Všechny neúspěšné operace, jako nevydařený útok na Gauleiterův zámek ve východním Prusku a tak dále, ve všech těchto operacích jsem se zabýval pouze sestavováním a přípravou skupin. Do podrobností jsem nebyl zasvěcen, proto jsem neměl k dispozici tajné informace. A co se týká operace Honna Werwolfa, tam jsem věděl všechno od samého začátku. Proto bych nepotřeboval předávat Němcům informace po částech každý den, abych riskoval, že mě odhalíte. Ale to je všechno pouhá dedukce, jak říká soudruh komisař. Tohle je moje alibi. Co je to? To je utopený radista neboli ztracený pošťák. Pošťák? Přesně tak. Krtek předával informace v dopisech přes pošťáka. Ale podívejme se. Naše chyba byla v tom, že jsme hledali Krtka v řadách vyšších důstojníků a ne mezi pěšáky. Krtek je v naší skupině, soudruhu generále. A kdo to je?
Dopisy psali tři lidé. Lebeděv, Něstěrov a Sedov. Lebeděva bych vyloučil. Ten byl ještě před týdnem trestancem. Takže buď Sedov, nebo Něstěrov. No, škoda, že nemůžeme sdělit skupině, že je mezi nimi zrádce. To nemůžeme. Sedov je velitel, Něstěrov radista. Tak bychom Krtka vyplašili. Takže? Hitlerův bunkr Werwolf, 3-kilometrová zóna. Ti, co přežijí, se sejdou na tomhle místě nejpozději v 17:00. Když i nelebeděve, vaším úkolem bude vypracování map. Jděte, Gryšine. A co tihle ostřelovači? Ti půjdou bez průvodce. Jděte, Gryšine. Dávej mi na Lebeděva pozor. Tichomirova. Semjonov. Vaším úkolem je fyzická likvidace Hitlera. Za každou cenu. Nějaké otázky? Všechno je jasné, veliteli. Ano, za každou cenu. Jděte. Kdyby ostřelovači neuspěli, Hitlera budou evakuovat na nouzové letiště. Tam je sklad munice. Takže pokud možno zaminovat? Výborně. Správně. Tu máte. Pomocný dozorčí, zrušte ozbrojený dohled. No co, operaci můžeme považovat za úspěšnou. Zrádce mezi vyššími důstojníky není a jestli je to Sedov nebo Něstěrov, to se brzy dozvíme. Ten, kdo se vrátí, je Krtek. Přesně. Tak co? S Bohem? Vždyť ty jsi komsomolka. To jsem. Půl kilometru od nás je v řadě 6 děl zakrytých maskovací sítí. Tiše, my jsme vaši. Nejsou z lágru. Rozumějí rusky. Byl jste v zajetí?
Byl. Za všechna ta zvěrstva, co Němci páchají na našich lidech, budou ještě dlouho kašlat krev. O tom nepochybujte, profesore. Zlo rodí zase jen zlo. V hypotetickém smyslu je to střetnutí dvou systémů. Národního socialismu a internacionalismu, ale lidsky řečeno je to nesmyslné krveprolití. Ne, není nesmyslné. Válka je zlo. A lidský život... drahocený. A vy jste filozof. To znamená, že Němci jsou taky lidi. Ano. To je humánní filozofie. Řekněte mi, a před 28 lety proti sobě stály jaké dva systémy? Tak kdo mi podle vaší humánní filozofie vrátí drahocené životy mojich spolubojovníků? Dokud budu naživu, budu ty stvůry hubit. Pane Bože, jak mě je vás všech líto. Líto je včelky a včelka chytá lelky. 12. čtverec jsme dokončili. Teď jdeme 8 stupňů napravo. Neloudejte se, profesore. Soudruhu majore, támhle. To je ono, sklad. Támhle za kopcem jsou Němci. Co? Oni. Uvidíte sám. Pozor! Pozor! Rychle! No tak! Co budeme dělat, veliteli? Los! Slyšíte, musíme něco udělat. Nemůžeme nic dělat. Náš cíl je sklad. Přestaň! Zbláznil ses? Tak co o to? Budeme pokračovat v sázce? Pane oberlejtnante, tady máte suvenýr. Tady je předmět rozepře. Co říkáš ty? 3. 4. Proveď to. Rozkaz! Bože, já nechci umřít. Nechci. Já nemůžu. Maminku, já nechci umřít. Nechci umřít. Schop se, člověče. Za nás se má kdo pomstit. Hlavu víš? Níž? To tady budeme jen ležet. Nemůžeme je zachránit. Vstaň! Řekl jsem, vstaň! Vstaň! Já to udělám. Ty dělej, jak myslíš. Splňte rozkaz, měscerové. Tím mě můžeš zabít bez hluku.
a pak budeš pokračovat v plnění úkolu. Stejně je nezachráníš. Jistě, že nezachráním. Ale za to umřu v boji a ne jako ovečky. Dobře. Ty staršího já velitele. Zacílit! Pal! Ruský psi! Úkol byl vyzrazen. Jdeme. Konec třetí části. Na českém znění spolupracovali Jiří Zavřel, Miloš Hlavica, Jan Pohan, Michal Holán, Bedřich Šetena, Dalimil Klapka, Vladimír Fischer, Milan Slepička, Ludvík Král, Martina Kechnerová, Jan Šimik, Hana Sivišová, Petr Burian, Radovan Vaculík, Libor Terš, Oto Rošecký, Eva Kovářová, Jan Kleník, Marcela Bártová a Václav Merhaut. Českou verzi vyrobila společnost Řitka Video v DB Agentuře v roce 2009.